Ahoj, já Titino, ahoj. Neudělej ahoj. Ahoj. Jaj, jsi Mária. Tam spí tatínek, vy? Tě vidím. Že tě vidím, ty lumpe. Že tě vidím. Že tě vidím. Chytí si tě ta maminka. Chytí si tě ta maminka. Chytí si tě ta maminka. Chytí si ta maminka. Chytí si tě. Chytí si to, mimuška. Chytí si to, mimuška. Chytí si to, mimuška. Chytí si to, mimuška. To je houbička, kejme. No to zkusme se mouchat, malinko. Malinko. Kuk. Jonášku. Jonášku. Kuk. Maminka ti uteče, uteče ti, uteče ti.